ale nás teď čeká další písně, která je odlišná od předchozí písně. To je tady rozdíl, že Jiří se předchozím ten posilnil hrncem tím Nekaše a my vám nyní zahrajeme, jak už říkal, vtipně poznamenal jinou píseň než předchozí. A já jsem si dal taky špetku tady. Pošla tě to podle mě úplně. Ano, zopakujeme si to, nebudeme se k tomu vracet. Všechno, co se tady dneska stane, bude jenom mezi náma. A jste si tady malou lidí. Viděl jsem objektivně, že byly chaté dnů zatíže, vynou se kolem nohou spletených pod stolem. Chutnáme, i když je trávy, pečuje o moje zdraví, zvedáme tak svojí sutí, své tělo se nesutí. Jen dobytá svého srdce, a ne na své jsou mé ruce, chtěl by mý tělo píčkat, odrubí jejího trička. Napíšu ti se do toho, jaký starom se, jak jim to vyslovím, si tě vlastním se, co víček složím. Napíšu, že je o více dvě hlavé staně, a že jsem se snad odpane, nevěď já vrmi ho na nevýho oči. Hladina důdy roste, se naše důdě roste, jsem jen já jen hostem, nikdo dobře ví. Když je jich nejda, kde jste se odnýma, kde bez se zasýma, to nevíme. Ano, ano, tak je patřičné hovořit o pozadí v Luzerně, ale